tam úplně celý rozhodí, vole, prostě, a ten druhý ještě tam neví vůbec, co má dělat, točí se tam jako idiot, vůbec neví, co je a co, a tady ten nějak zaspal, nevadí, náš gol. 40 HP. No, nice. Sniper rifle. Woo! Chcete vidět one shot? One shot! Triple shot! Oh man. What's up? Moc pěkný, pošlete tam policajty, ať si to s ní vyřeší, ať se nebude volat na 112 jen tak zbytečně, prostě když potřebuje třeba někdo zachránit život, to je jako trošku nesmysl, holka. Feronovou pizzu dostaneš s 2000 pokutou, počkej, možná to je více, já nevím, kolik to bylo do 112, když voláš. Ale jo, bude to masný, to se rodiče prohnou. Tak, ne, brácho. Tady si ze mě nebudeš dělat dobrý den, tady to takhle nepůjde. Kámo, tohle bude fakt sebevražda. Aha. Jak se tohle dělá? A jde. Já to neumím ovládat. Co? Co? Jo, to byl shift. Dobrý den, kápa! Do hlavy šíp, nechceš? No, to je v pohodě. Pará, dobře. Ty vyjel špatně, kámo. Takže budu muset na blízko. Ty vole, Artina pojebaná! Bože můj! Stavě taky tam, mám výškovou výhodu a uvidíme, jestli to zahraje. O, a pro moje štěstí se dostali tam ty 4 hlavičky Sisker a vyhrál jsem hru. Macha na shotgun dropu. Jak jsem říkal. Počkej. What the... Můžu? Jo, pojď. Pojď kavarovat. Aha, dobrá vejska, no. A jakož je to simulátor, tak příběhy tam vůbec v tanci nepatří. Hratelnost a engine musí být 50-50. Nebo spíš ta hratelnost, engine, jakože to si jakoby taneční může být určitě hodně menší. Takže takhle bych to dal. Končení prodeje, tak ukaž mi to. 8745 kusů, 61, ale není to špatný, je to dobrý. Čekal jsem to fakticky horší. Tady ten vypadá hodně špatně. Ty jo, tak to měl hodně dlouho nevyčištěný. Takže musíme to vyčistit od prachu a vyklidovat vidosy. No takže nejdřív to musíme vyklírovat, takže musíme otevřít počínci. A je, tady už ty vědy zjišťujou, že tam něco instaluješ jako antivirát, tak už to zpomalujou. Ale to už si nepomůžou, to mají smůlu, bráchové. Zada! Jeden leží. A dva tam jsou ještě. Co tam? Opilo. Tohle celý já potřebuji rychle vykopat a mě víc nezajímá. Prostě priorita 9. Prostě tady musí být obří díra nebo obří část, kde bude to, co potřebujeme, aby bylo. Priorita 9, kluci, a jdem. Ten oxygen je ale hrozně špatný, ale proč nefungují vůbec tyhle věci? Protože to zase není připojený k elektrice? Nebo já nevím. Nějak takto. Jsou krásně udělaný, matný, krásný plast. A ještě jsou slepený krásně a
Vypadá to opravdu zajímavě, ten tvar, já si myslím, pro vás. Takže já myslím si, že vypadá to v pohodě, no. Pak je tady krásný...